zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. Dneska si rozebereme, proč se nedaří Manchester United, co jsou hlavní chyby Joseho Mourinha, jaká je ideální pozice pro Paula Pogbu, jaký má vliv Sancheze na celkový tým United a v neposlední řadě, kde by měli United posílit, aby dohnali City nebo případně ostatní světový velkokluby. Zároveň dole na liště máte web, na kterém najdete ukázku z mojí knížky úplně zdarma. Takže za free si můžete přečíst pár stránek z mojí knížky a případně napište mi potom na Instagramu nebo na Facebooku, co na tu ukázku říkáte. Ale teďka už se pojďme podívat na to, kde jsou největší problémy Manchester United. Začneme tím, proč se podle mého názoru Manchesteru nedaří. Respektive je to relativní. Jsou pořád na druhém místě, jsou ve čtvrtfinále FA Cupu, ale z mého osobního pohledu očekávám po těch investicích mnohem víc a myslím si, že i spousta fanoušků určitě by neřekla, že se United daří. Takže podle mě hlavním důvodem, proč United nesplňují očekávání, je dost možná i samotný rozestavení, protože nastupují v rozestavení 4-2-3-1 a přestože mají dostatečně kvalitní hráče, pokud se podíváme na individuality, tak je to jedna hvězda vedle druhý, ale myslím si, že nejsou úplně správně poskládaný. Takže pojďme se teďka podívat na to, v jakém rozestavení a jaký tým nastupuje pod Mourinhem nejčastěji. Na grafice teď můžete vidět ideální sestavu Manchesteru pod Mourinhem, respektive sestavu, kterou Mourinho využívá nejčastěji. Pokud se podíváme na samotné jména, tak nevidíme žádný problém. Jsou to vynikající hráči, kteří by ve většině týmů nastupovali v základní sestavě. Ale problém je v tom, že nejsou dobře poskládáni. Největší problém je ale uprostřed hřiště, protože Pogba není defenzivní záložník a nemůže nastupovat ve dvoučlenné záloze. Stejně tak Fellaini. Několikrát se stalo, že Matic je úplně osamocený uprostřed hřiště. Vidíte, že ani Pogba, ani případně Fellaini nejsou v prostoru okolo něj, je tam příliš osamocený a zkrátka potom se mnohem hůř brání a to neznamená, že United mají špatnou obranu, ale má to vliv i na útok, čemu se ještě dostanu. Každopádně ani jeden z dvojice Pogba Fellaini není pozičně dostatečně disciplinovaný, aby nastupoval ve dvoučlenné záloze. Takže proto má Manchester dlouhodobě problém, respektive nemůže dlouhodobě nastupovat v tomhle rozestavení, pokud chce využívat Fellainiho nebo Pogbu. Jasně, ono to může znít trošku podivně, protože Manchester je kritizovaný za nedostatečnou ofenzívu a já naopak bych dal jednoho hráče do zálohy, to znamená, že bych o jednoho útočníka ubral, k čemu se samozřejmě dostanu. Každopádně hrát ofenzivně neznamená mít co největší útočníků na hřišti. Můžeme to teďka vidět v podání Manchesteru, kdy několikrát v sestavě byl Rashford, Alexis, Lingard, Lukaku a Pogba. Několikrát byli třeba tyhle hráči a možná ještě Martial byl v některých situacích s nima, samozřejmě místo jednoho z nich. Každopádně stejně to nebylo ofenzivně dostatečně dobrý. A není to o tom nacpat do sestavy co nejvíc ofenzivních hráčů, ale musí ta sestava být dostatečně vyvážená, protože pokud nemáte míč, těžko můžete útočit. Můj návrh na řešení tohohle problému, protože jak víte, jedna věc je kritizovat, druhá věc je ukázat problém a třetí věc je reálně ukázat, jak ten problém vyřešit nebo dát nějaké řešení. Takže za mě způsob, jak by Manchester mohl jít hodně nahoru, je přechod na rozestavení 4-3-3. A to z několika základních důvodů. První je Paul Pogba. Pogba je podle mě jeden z nejlepších středních záložníků na světě, ale v momentálním rozestavení to nemá šanci ukázat. Protože jeho přednosti, dobře, je to kombinace nebo krátké přihrávky, stejně tak finální přihrávky, diktování tempa hry, co je všechno, co by do dvoučlenné zálohy sedělo, ale zároveň on potřebuje volnost. A v jeho hře je to nejvíc vidět, on pokud nastoupí ve tříčlenné záloze, tak je gólovější, má víc asistencí, celkově celý tým hraje líp a Pogba pokud má volnost, je zkrátka skoro nezastavitelný. Takže za mě tohle je ten nejdůležitější důvod, proč by Manchester měl nastupovat v tomhle rozestavení, respektive ten první. Druhý důvod je pozice Matiče, který v posledních zápasech podle mě už fyzicky nestíhá, protože, a není to přímo jeho vina, on zkrátka je až moc osamocený v několika případech a potřebuje větší pomoc od ostatních záložníků. A za mě teda je řešení přechod na rozestavení 4-3-3, které vám teďka vyskočilo na grafice a může to být Pogba, právě Matič, a teďka momentálně bych tam ještě dal McTominaye, případně ale v létě určitě očekávám do tohle záložního trojlístku posilu. Tam podle mě United potřebují nutně posílit. I když si myslím, že v ofenzivě už žádnou posilu nepotřebují, tak uprostřed zálohy jednoznačně ano. Takže tady vidím i pozici, kde by měli United případně posílit. Každopádně asi chcete slyšet i jak by měl Mourinho reagovat hned, nejenom s posilama. Takže co se týče momentálního kádru, tak varianty jsou tam vlastně Herrera,
McTominay a Fellaini. Za mě určitě bych nechodil do základu s Fellainim. Za mě je to hráč na lavičku, ano, pokud přijde na závěr zápasu, tak s tím souhlasím, ať už je to kvůli ubránění výsledku a dlouhým míčům, případně dotahování výsledku, nebo pokud je remíza a potřebují zkrátka United vyhrát, tak si myslím, že je to dobrá varianta na dlouhý míče, ideální, ale v žádném případě by to neměla být varianta od začátku. Nebo dobře, mohla by být, ale nemyslím si, že dlouhodobě je to udržitelný. Každopádně v tomhle rozestavení nějakým způsobem už se to dá zvládnout, že by hrál Fellaini i Pogba a za nima Matic. Je to podle mě reálný, je to možný zvládnout. Každopádně dlouhodobě si nemyslím, že by něco takového bylo správný a osobně bych tam preferoval McTominaye, který podle mě sice ještě potřebuje dozrát, protože chybí mu větší sebevědomí. Potřebuje být kreativnější, dávat více finálních přihrávek. To je něco, co mi u McTominaye chybí, ale jinak fyzicky je na tom skvěle a celkově si myslím, že komplexně je to hráč, kterýho Mourinho potřebuje a chce. Je to zkrátka Mourinho v typ hráče, ale potřebuje být kreativnější. Za mě má úplně všechno, kromě právě té kreativity. Defenzivně vynikající, pozičně taky agresivně vynikající, ale chybí mu nebo schází mu trochu víc té kreativity, kterou má například Pogba. Takže takhle za mě asi na McTominaya. Co se týče Herrery, samozřejmě mohl by nastoupit i on, ale on má úplně stejný problém jako McTominay, s tím rozdílem, že je o několik let starší. A dobře, mohl by nastupovat i Ander, ale pro mě osobně jsou výkony Herrery v letošní sezóně hodně velkým zklamáním, takže bych preferoval McTominaye. Každopádně, jak už jsem říkal, United na tomhle postu 100% potřebují posílit, protože nemůžou jít s McTominayem a hrát o titul v Premier League. Se vší úctou. Každopádně určitě tam je potřeba posila. Takže pokud chcete, abych natočil video čistě o tom, koho by měl United přivést na tenhle post, kdo by byl ideální, případně jaký typový hráč by tam seděl, tak dejte like na tohle video, případně to napište do komentářů, že byste chtěli o tomhle video. A neříkám, že hned to další, ale postupně během dubna, případně května, bychom něco podobného mohli natočit. Teď vám vyskočila trochu nová sestava. Je to přeměna na rozestavení 4-3-3 a zároveň tam můžete vidět i několik změn, co se týče hráčů. Můžete si všimnout, že do základu jsem dal Lindelofa se Shawem a nechal jsem prázdný obě dvě křídla, plus na pozici středního záložníka jsem napsal posila, o kterou, jak jsem říkal, můžete si napsat, abych o ní natočil video. Každopádně, co se týče pozicí křídel, tak jsem nechal schválně volný. A teď se dostaneme k tomu, jakým způsobem nebo jaký hráči by se mohli využívat v křídelních prostorech a zároveň se podíváme i na vliv Alexise Sancheze. Po příchodu Alexise do United jsem dělal video, ve kterém jsem říkal, jakým způsobem mohl uspět v United. Rozhodně jsem očekával, že bude úspěšný, že bude kreativní, že bude přidávat asistence, góly a že bude rozdílovým hráčem. To se zatím neděje, ale zároveň pokud se na to video podíváte zpětně, tak jsem ukazoval, na jakým postupy měl nastupovat. A za mě největší problém toho, proč se Alexisovi, ale především United takovým způsobem nedaří, je to, že ho Mourinho dává na levý křídlo. Já už jsem to říkal v tom prvním videu, nebo respektive v tom videu, ve kterém jsem Alexise představoval. A největší problém je v tom, že United měli problém na pravém křídle. Vlevo byla dvojice Martial-Rashford, která v žádném případě neměla problémy s výkonama. Martial patřil k nejlepším hráčům sezóny do té doby, než přišel Alexis. Problém v tom, že na pravé straně se střídal Mata, Lingard, ale nikdo tam nějakým způsobem úplně neoslnil. A tohle byl post, který z mýho pohledu měl Alexis nahradit nebo vystužit, jak chcete vy. Každopádně podstatný je, že neměl určitě nastupovat na levém křídle. Už jsem to jednou říkal, ale proč? To je asi ta otázka, která vás nejvíc zajímá, protože v Arsenalu nastupoval Alexis na levém křídle. Ale rozdíl levého křídla Arsenalu a Manchesteru je úplně diametrální, protože pokud se podíváme, tak v Arsenalu levý křídlo, respektive pozice Alexise, se stahoval do středu hřiště. Stahoval se do středu hřiště a šířku hřiště často roztahovalo pravý křídlo v Arsenalu. Ať už to byl předtím Walcott, než odešel do Evertonu, nebo Iwobi, případně další hráči, Chamberlain tam několikrát nastupoval. Každopádně podstata tohohle celého je v tom, že v Manchesteru je to úplně naopak a levý křídlo má roztahovat šířku hřiště, což vyhovuje jak Martialovi, tak Rashfordovi. Jsou rychlí, silní v soubojích jeden na jednoho a ve finální třetině hřiště se stahují zpátky do středu, jdou ať už do centru nebo případně do střely. Problém Alexise je v tom, že tohle není Alexisův styl hry. On potřebuje být často uprostřed hřiště, dávat si krátké narážečky, případně posílat finální přihrávky.
Za mě je to spíš něco mezi křídlem a klasickou desítkou. Něco mezi, není to úplně klasický křídlo. A to je podle mě důvod, proč se Manchesteru nedaří, protože pravý křídlo, tam ať už tam hraje Mata nebo Lingard, tak nikdy si pravý křídlo nedrží šířku hřiště. Stahuje se do středu, ale problém je, pokud doleva dáte Alexise, tak on se stahuje do středu úplně stejně, jako to dělá pravý křídlo. To znamená, je přehuštěný střed hřiště, nikdo není v křídelních prostorech a potom jak s Valenciou se můžou přetrhnout. To samozřejmě není správný a podle mě tohle je největší problém, proč se nedaří jak Manchesteru, tak Alexisovi, protože vzhledem k tomu, že Alexis hraje nalevo a pravý křídlo se taky stahuje do prostřed, tak Alexis nemá prostor na ty svoje narážečky. Ale jak už jsem říkal, nebudu jenom kritizovat, ale vždycky je důležitý přijít i s tím řešením. A za mě osobně řešení je jednoduché. Na levé straně nechat dvojici Martial Rashford. Oba dva se můžou točit, vždycky ten, kdo bude mít lepší formu, tak může nastoupit. Nemyslím si, že jeden z nich by měl mít jasný základ, ale mělo by se to točit na... A záleží zkrátka na momentální formě. Pravý křídlo může za mě obklopovat dvojice Alexis Lingard. Oba dva jsou typově dost podobný, rádi se stahují do středu hřiště, chodí do krátkých narážeček a případně jsou docela i dost gólový oba dva. Takže za mě osobně tohle asi ideální řešení nejenom pro United, ale zároveň i individuálně pro Alexise, protože myslím si, že půjde nahoru. Každopádně momentálně jeho forma není dobrá a klidně si myslím, že by mohl na pár zápasů jít i na lavičku, aby neměl to místo až tak jistý. Ale to je něco, co Mourinho určitě ví líp než já, takže to asi nechám na něm. Každopádně očekávám, že buď Alexis rapidně zvýší formu, a nebo půjde v následujících zápasech minimálně na nějakou část na lavičku. Teď už můžete vidět můj ideální sestavu, takhle tohle by byla moje ideální sestava z pohledu United ze všech hráčů, samozřejmě ještě tam chybí ta posila, jak jsem říkal, v létě by měl někdo přijít. Každopádně tohle pro mě ta ideální sestava, samozřejmě je tam Rashford místo Martiala, může být Lingard místo Alexise, jo, je tam případně Young místo Lukášova, takže je tam několik možností, které by se daly změnit. Každopádně tohle je pro mě to ideální s tím, že nebylo by klasický pravý křídlo, o pravou stranu by se staral Valencia, s tím, že ať už by vpravo nastupoval Alexis nebo Lingard, tak by se stahovali hodně do prostřed hřiště, naopak levý křídlo Martial nebo Rashford by drželi šířku hřiště a tohle je za mě asi ideální varianta, jak by mohl United v tom nejlepším případě nastupovat, případně jak se co nejvíc posunout a dostat se na ten level těch úplně nejvyšších velkoklubů. Každopádně, pro dnešek už to stačilo, já si myslím, že už jsem kecal dost dlouho, samozřejmě mohl bych tady kecat další hodinu a rozebrat každý post úplně do detailu, ale na to není čas, na to můžeme mít čas někdy na streamu nebo na nějakým dalším videu. Každopádně, co vám chci říct, určitě máme tady Ask. A Ask bude fungovat tím stylem, že teď jsem přidal post na můj Instagram. Takže na mém Instagramu máte obrázek a pod tenhle příspěvek na Instagramu můžete psát vaše otázky na mě. Můžete se ptát na cokoliv, včetně časopisu, knížky, plánu do budoucna a tak dále. Na otázky, které budou mít nejvíce lajků, případně pro mě budou nejzajímavější, nebo si myslím, že na ně je potřeba odpovědět, tak na ně odpovím potom ve samostatném videu, jo? To znamená, pište to na ten Instagram, vidíte to teďka na grafice, máte tam ten obrázek z Instagram, takže všechny otázky pište na Instagram a potom vám odpovím v samostatném videu tady na YouTube. Pro dnešek se s váma už loučím a vidíme se zase u dalších videí. Teď už si užijte ukázku z březnového čísla našeho časopisu. Zatím čau čau. Březnové číslo našeho online časopisu Fotbal netradičně je k dispozici ke stažení a stále zdarma. Najdete v něm také můj článek o Neymarovi a jeho cestě za zlatým míčem. V časopise se také klasicky podíváme na témata, které na YouTube nerozebíráme. Například pohledy na méně známé týmy nebo hráče, pro které na YouTube zkrátka není prostor, ale v časopise je rozebrat můžeme. Dále zde najdete budoucí hvězdu Benjamina Hendrixe nebo nového zachránce Sparty, případně ideální sestavu top 5 světových lig.